Mě kopeš, brudí, jsem celá od bahna. Jsi fakt hrozná. Jsem celá od bláta. Koukej se. Sehnali draci. Zahnělo, poukalo, zableklo a přehnali se draci úlází. A zakřičeli. Chceme princezny. Ale to co nenapojuje. A odletěli do králové a královny se poradili a co vymysleli? Tak to vulkánovina se roznesla do celého světa a přijeli princové na koni a plesli. Péťa. Já vím, já vím. Ale ty tam mají koníky, jsou rychlí, podívej. Dělají koníky. Předstoupili před králem. Já tam se tu pěčka. Mají koníky. Tamhle bába. Princové se rozjeli do lesů a do hor a hledali svůj draky. Našli svůj, našli. A zavolali. Tak, Teď je tam zmasakrujou. Draky. Dívej se, už je po nich. Už je po draci. princové draky přemohli a přistoupili znovu před král. Milý král. Zombie. Za vyberte. Tak. Tak kterou si ten Péťa vybere, to jsem teda zvědavá. A co chtěla? To je takhle. Pojď si vybrat dvě. Žádnej troškař. Dívej, jak to vždycky padá. Kde je ta baterka? A jedna Prej, musíš si vzít odběr. To je hustý, to je. Draci drakům bylo puštěno, král je polejil vodou a mohla stát ta pravá veselice, svatba, byla večer. Svatební důvod. Do kolečka. A zpíváme. Byla jedna princezna, byla tu zelí. On si vzal dvě ženský, no. Doufám, že mi to takhle nedotáhne domů, až bude velký. Jedli, pili,
to jsou tak malí. Oni jsou zadarmo. Oni jsou malší než my. Hello. Tamhle je Martina. No, a mě vyšla baterka, tak je to dobrý. A bolí mě oči. Zatleskej, já natáčím. Tam stojí nějaká ženská za ní. Tak jdeme za Péťou.